Ahoj, já jsem Katy, tohle jsou Klobouky a zdravíme vás z brněnské pobočky Carlsbad Head. Jak můžete vidět, tenhle ten klobouk je dámský, hodně elegantní, máme ho ve spoustě barevných variant, je háčkovaný ve stylu krošet, takže se dá takhle vzít a zmačkat, vůbec mu to nevadí, na cestování úplně ideální. A vzadu má takovouhle mašličku, takový pěkný detail. Takže přijďte, vyzkoušejte. Objednávejte, na webu ho najdete pod kódem 600031 a rádi vás tu uvidíme.